Udržovaná a prostorná fotbalová hřiště, která Žďáru mnohé kluby závidí. Proti tomu příšerné podmínky v kabinách a nefunkční sprchy. Dvě tváře žďárského fotbalového zázemí. Fotbalisté dlouho volají po změně. Město nechce dílčí zásahy, plánuje velkou investici. Horizont je ale nejasný. Jiří Lisa vodí vnuka na fotbal už 2 roky. Z hokeje je zvyklý na uzamykatelné kabiny se sprchou. To na fotbale chybí. Když vidím jednu kabinu, v které se převlíkají tamhle pomaly 150 dětí, které jsou dneska na tréninku tady, tak je to neúnosný. Stávající kabina slouží spíš jako skladiště pro tréninkové potřeby. V katastrofálním stavu jsou sprchy a záchody. Z hygienického pohledu naprosto nevyhovující. Když jsem před 30 lety hrál fotbal, tak i na té vesnické úrovni byly sprchy daleko v lepším stavu, než jsou tady. Nevím, na co se čeká teda, jakoby, jo, že tady jakoby, až to možná tady spadne. No. Ve špatném stavu jsou i další prostory. Klub sám nemůže investovat a rekonstruovat, protože není majitelem objektu. O areál se stará příspěvková organizace Sportis. Jejich vždycky odpověď vlastně je, že prostě je tady ten plán toho projektu, toho města, takže proč by se teď mělo něco rekonstruovat, když se to pak tady vlastně zbourá a bude se tady rekonstruovat znovu. Město totiž řešení má už 4 roky na papíře ve formě studie z roku 2012. Ta počítá se změnou územního plánu a spoustou peněz. Aby jsme nezůstali nepřipravení pro případné dotace, o které samozřejmě budeme žádat, ale třeba v letošním roce pro tento účel žádná vypsána nebyla, tak jsme se rozhodli udělat projektovou dokumentaci. Ta vyjde asi na 900 tisíc korun. Nepočítá se s úpravou stávajících objektů, ale s bouráním tribun a vybudováním 3 podlažní budovy asi za 50 milionů. Ta by sloužila hráčům i klubu. Zepředu by vznikly tribuny. My bychom chtěli toto v nejbližších, možná příštím, přes příštím roku zahájit, ale opravdu v tuto chvíli nedokážu říct, jestli to bude příští rok a jestli vůbec budeme mít na to investičně. Zástupci klubu viděli studii s plánem multifunkční budovy s kabinami a zázemím pro celý klub. Jen mají obavu, kdy vznikne. Podle Klementa nachystaný projekt zvýší šanci na získání případné dotace. Pokud je město získá, může se začít hned budovat. Pokud bys nebyly dotační programy, nebo bysme nebyli na základě třeba velké poptávky úspěšní, bysme třeba 2/3 objektů, který je aktuálně v tom území šíři toho parkoviště, vybudovali teď. Zkrátka cestou na etapy. Podle Chmelíčka by to bylo víc než vhodné. Vrchovinu, která prostě zrekonstruovala taky ty kabiny, prostě to prostě, tam jsme přijeli prostě na perfektní úrovni, že jo, to samý velký mezeřečí. A právě nejmladší kategorie dětí využívá nejzdevastovanější kabinu v areálu.